Předěňo! Šlapni na to, ne? Vy to zvládneš! Pojď! No, pojď to dáme! No. Ej! Tak ještě jednou! A ještě jednou, pojď! Ej, si bojíš, nebo co je? Takže to šlapni, ne? To zvládne! Zvládneš. Když si necháte mluvit do řízení, snadno nad svým vozem ztratíte kontrolu. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš.